Sem tam se člověk dojatý dopravou ocitne na vlakových kolejích. Stát přímo na trati, kde jezdí vlaky, nebo na stezce pro pěší, vedle které jezdí vlaky, nebo v korytu, kde měly jezdit vlaky, které ale nikdy nevyjeli. No, na temnější místo nežli most inteligence asi v Praze jen tak nenarazíte. Vše to začalo v ponurém období těsně po druhé světové válce. V Československém prorůstaly značné politické změny, které tlačily na omezení vlivu inteligence na vysokých státních postech. Aby se vzdělaných lidí začínající komunistický režim zbavil, vytáhl ze šuplíku v podstatě náhodně nějakou velkou stavbu, kde by je mohl zaměstnat jako dělníky. Shodou okolností se jednalo o část projektu velkého nákladního železničního okruhu celé Prahy. Ale o to vůbec nešlo. Důležité bylo, že se projekt týkal obrovské stavby mostu, měřícího téměř kilometr délky a 19 metrů výšky, překonávajícího Vltavu, dvě další železniční tratě, včetně jednoho nádraží Braník, a nespočet silnic nebo areálů v meziúzemí. A navíc, půlkilometrového tunelu na západní straně mostu, který se provrtává masivními barandovskými skalami ve vcelku ostrém oblouku, aby se následně mohl napojit na trať do Radotína. Tento velkolepý plán počítal s vedením dvou kolejí v celé délce, pěší lávky v části délky a v budoucnu třeba ještě s dalším, mnohokrát delším tunelem ve směru na Žvahov a Hlubočepy. Výstavba nebyla vůbec jednoduchá ani pohodlná. Tunel se nejprve uvažovalo vystavět ve stavební jámě, čehož byla naštěstí přírodní rezervace Chuchelský háj ušetřena. Most zase vznikal kesonovou metodou, tedy tak, že byl do řeky zasazen vodotěsný zvon, ten se natlakoval vzduchem, čímž se vytlačila všechna voda zevnitř, a pak v tom natlakovaném vzduchu v obležení nelidským množstvím vody dělníci klasicky stavěli pilíře. Inteligentní přístup ke stavbě se osvědčil a tak se Československo hned po pár letech mohlo chlubit v té době nejdelším dvoukolejným železničním betonovým mostem v Evropě. Akorát, že vůbec. Z velkých plánů se nepodařilo uskutečnit téměř nic. Po 6 letech výstavby v roce 1955 byla provedena zatěžkávací zkouška parními lokomotivami a díky tomu byl most otevřen pro pěší dopravu. Po dalších 9 letech se podařilo na obou stranách připojit jednu kolej a byl zahájen železniční provoz. A to projížďkou motorovým vozem Credence s jedním vagónem. Jak velkolepé. O 6 let později dokonce stavba obdržela oficiální jméno Branický most, čímž se sice vymyká většině ostatních bezejmenných železničních mostů v okolí, ale škoda, že mu tak ve skutečnosti nikdo neříká. A po dobu dalších 50 let chátrá. Několikrát za den po něm projede těžký nákladní vlak. Při výlukách na Plzeňském koridoru se zde můžeme svést i vlakem osobním, a intenzita pěšího provozu zde také vysokých čísel nedosahuje. V roce 2015 jsme se dočkali lehké rekonstrukce severní poloviny, tedy té, po které vede ta funkční kolej. Zvýšilo se zábradlí na obou stranách a renovovalo odvodnění či zabezpečovací zařízení. Na jižní polovině mezitím stále pozorujeme stav z počátku existence. Decentní zábradlí na kraji, prorezlé a odpadané zábradlí uprostřed a různě poválené kabelovody a další betonové tvárnice. Jistě se nabízí otázka. Proč tu vlastně není ta plánovaná druhá kolej? O odpovědi můžeme jen spekulovat. Různé zdroje hovoří o zanedbání kvality výstavby dělníky, či o úmyslné sabotáži projektu inženýry. Stavební deníky zase zmiňují problémy se zatykáním vody do tunelu nebo s příliš ostrým obloukem na vjezdu do tunelu, kam by se nevešly dva proti sobě jedoucí vlaky. Posledním patrným důvodem je, že zde zatím druhá kolej nebyla kapacitně potřeba. V poslední době se tak objevily více či méně střelené nápady na moderní využití této stavby. Od přebudování na silniční most s brutálně drahými novými nájezdy, přes decentnější cyklostezku s vyústěním třeba do Hodkoviček, po prosté dobudování té druhé koleje, což by umožnilo využít tu plánovanou odbočku třeba novým tunelem na Beroun. Současné plány nicméně dospěly do stavu, kdy se sice počítá s druhou kolejí na mostě, ovšem ta bude končit před tunelem a umožní tudy vést alespoň městské vlaky do Radotína. Všechny velkolepější myšlenky padly. Druhou kolejí jistě železnice nic nestratí. Každá kapacita navíc na dnešní přetížené síti přijde vhod. Kdo tím celkem ztratí, jsou chodci a celá poetika mostu inteligence. Dnešní oficiální pěší cesta začíná nenápadnými schody za tramvajovou smyčkou nádraží Braník. Část schodů a zábradlí působí poměrně modernizovaně, kdežto jiné části jsou nepochopitelně posunuté či úplně chybí.
Uzouká lávka poté pokračuje mezi dvěma kolejemi, z toho jedné pomyslné, po betonových kvádrech až ke Strakonické ulici, kde podobným, ale v žádném případě ne stejným schodištěm klesá až na běžný chodník. Až na Šířku, kde se sotva vyhnou dva obyčejní lidé, je lávka celkem slušně vybavená osvětlením či popelnicí. I když v místech, kde by asi nikdo nečekal, jsou dle špinavého okolí. Neoficiální cestu pak nabízí koryto druhé koleje. Na něj se lze technicky napojit už v krči, ale v praxi tak spíše učiníte některou z pěšinek z Hodkovičského kopce. Na rozdíl od prostřední pěšinky, táto nabízí bohatý výhled na celou jižní Vltavu. Vlastně nenabízí pohled na nic převratného, ale to odpovídá celkovému charakteru této stavby. Na západní straně pak lze z neoficiální cesty přelézt na oficiální pěšinku a schody, či lze dále pokračovat korytem přes silnici a trať a dále se vydat obdivovat krásy tunelu inteligence, též zvaného Chuchelský tunel v Barandovských skalách. Výhled do nekonečného otvoru z takové blízkosti působí patřičně temně. Úpisu temnu už se most inteligence patrně nikdy nezbaví. Ať už svou polohou, okolnostmi vzniku, 50letým vývojem nevývojem či nejasnou chodeckou i vlakovou budoucností, zůstane vždy trčet na jihu Prahy bez velkého pochopení, dokud se snad sám nezhroutí. A poetické temno si zaslouží 85%. Nemyslíte?